Ahoj, já jsem Blitz. Ahoj, potichu. Já jsem zakladatel AMP. Jste hovno, které bylo posláno do pekla. Nebo jste nevinná duše, která byla vyjebána někým jiným. Poskvěle zabíjně mě, že nekuji mrdáj s posíčkem. Si můžete představit moje překvapení, když jsem tam šel. Poté, co mě ve státě ojo popravili, opravdu si přeju, abych mohl zmladit toho jablýho jogera, který mě uviděl schvatat tělo. Naštěstí pro vás díky našim společnostem máme speciální přístup do lidského světa. Můžeme ti pomoct postarat se o nedokončenou práci odděláním kohokoliv, kdo vás vošel, když jste byli naživu. Tak moc pomáháš, Moxie, jsem rád, že jsi tady. Zapomněli jste lidi, jakou službu provádíme? My nejsme rodina, pane. Vy jste šéf, my jsme zaměstnanci. O můj bože, jenom jednou! Proč by mi to někdo posílal? Och, sedni si na péro, Moxie. O, jde tady osamělé.